Míří-li foton přes desku se dvěma štěrbinami, z nichž jedna je pozorována, neprojde oběma štěrbinami. Není-li pozorována, projde. Je-li pozorována poté, co projde, ale předtím, než narazí na desku za ní, neprojde oběma štěrbinami. Souhlasím. A co s tím? Jenže by to byl fajn potisk na triko. Tak co chceš udělat? Odejít odsud. Dobře. Ale jak to provedem? Co já vím, nabídku svého spermatu jsem ještě nikdy nestáhnul. Tak se prostě vytratíme. Jo? Naschle. Naschle. Moc nás těšilo. Ahoj, kluci. Ahoj. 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 Takže... čím se tu vlastně bavíte? Dneska jsme chtěli masturbovat za prachy. Aspoň jsem nevymyslel 26 dimenzí, aby mý rovnice dávaly smysl. Já jsem ji nevymyslel, ty existuje. Jo, a v jakém vesmíru? Ve všech, v tom je ten vtip. Kluci, už můžu začít? Počkej, Penny. Ano? Tam sedím já, víš. Sedni si vedle mě. Ne, já sedím tam. Záleží na tom. Záleží na tom. Už zase. Toto místo je dost blízko radiátoru, aby na něm v zimě bylo teplo, ale ne tak blízko, aby došlo k perspiraci. V létě je na trajektorii průvanu způsobeného otevřením oken zde a zde. S televizním přijímačem svírá úhel, jenž při sledování neznemožňuje konverzaci, ale zároveň vylučuje paralektické zkreslení. Mohl bych pokračovat, ale tohle snad mluví za vše. No a máš tady nějakou práci? Jasně, jsem servírkou v tvarohovým ráji. Tvarohový dorty, to je moje. Máš alergii na laktozu. Nejím je, ale fandit jim stan můžu. A víte, co je na tom nejsmutnější? Že i když toho lháře nenávidím do morku kosti, pořád ho děsně miluju. Nejsem pitomá. Chceš? Fajn, omlouvám se. Co máš v plánu? Je mi ctí být svědkem tvého genia v akci. Dohromady máme IQ 360. Dostat se přes tyhle pitomí dveře by pro nás měla být hračka. A tyhle dvěma je jaký IQ? Chyť ty dveře! Leonarde... co je? Ty kalhoty jsem měl od mámy. To mě mrzí. Teď jí zatelefonuješ. Jsme intelektuálními následovníky Archimeda. Dejte mi pevný bod a já pohnu zemí. Je to jen otázkou... pomoz mi, já to neudržím! Archimedes by byl hrdý. Máme nakloněnou rovinu. Síla nutná ke zvládnutí břemene je snížena o sinus 30 stupňů, takže asi o polovinu. Přesně o polovinu. No tak přesně. Zatlač. Dobrý, jde to samo. Liš se umí počítat. A počítáš i s tím rohem. Cože? Jo. Aha, jasně. Už vím, to je hračka. Pojď sem, vytáhneme to. Gravitace, ty mrcho jedna bezcitná. Mám za to, že kvalita penina života tím doznala změny k lepšímu. Víš co? Přesvědčil jsi mě. Dneska v noci vyčistíme koberec. Nebylo by to už moc? Jasně, že jo. Pro Krista pána Sheldne, to mám po každý větě vytasit ceduli s nápisem sarkazmus? Ty máš takovouhle ceduli? Bohužel nemám takovouhle ceduli. Nedáš si vločky? Dneska je mi tak fajn, že sáhnu po nějakých s nízkým obsahem vlákniny. Ahoj, mý medulinky. No to snad ne! Penny vstala. Vy úchylní indouští parkanti! Jak víš, že jsme to byli my? Možná jsem jí tam nechal nákres s návrhem na reorganizaci šatníku. No, ne. Tohle si schytáme. Papá, medulinky, nazdárek otruby.
Vy jste byli u mě v bytě zatímco jsem spala. Čistě jen kvůli uklidu. Spíš kvůli uspořádání, až taková špindíra nejsi. Vraťte mi klíč. Strašně mě to mrzí. Chápete vůbec, jak je to úchylný? Ale ovšem, v noci jsme to probírali. U mě v bytě, zatímco já jsem spala. A chrápala. Asi máš trochu ucpané dutiny, ale mohla by to být spánková apnoe. Zajdi se otorinolaryngologem. Doktorem přes krk. A který doktor odstraňuje boty vražený do zadku? To závisí na hloubce, buď to je to proktolog nebo všeobecný chirurg. Chápu. Hele, podle mě máš asi takovou šanci na navázání sexuálního vztahu s Penny, jakou má Hubbleův teleskop na to, že ve středu každý černý díry najde mužička s baterkou, jak tam hledá pojistky. Jak vypadám? Konkrétněji, prosím. Není vidět, že se potím? Ne. Ty tmavý vzory v podpaží ve tvaru půl měsíce to maskujou. No jasně, odstředivá síla. Ne, ta síla je vlastně dostředivá. Vzniká působením skleničky na tu olivu a tlačí ji dovnitř. Promiň. Kdybys třeba na té olivě seděla, ocitla by ses v neinerciální vztažné soustavě a... Jsi celej? Samozřejmě, že jo. Ty jsi rozlila kečup? Ne. Tak nejsem celej. Na posledním večírku katedry do mě profesor Finkeldej 3/4 hodiny hustil speleologii. Vím, byl jsem tam. Víš ty, co je zajímavý na jeskyních? Co? Nic. Tak se budem Finkeldejovi vyhýbat, představíme se novýmu šéfovi katedry a půjdem. Třeba takhle. Těší mě, doktore Gablehausere. Máte ale štěstí, že se naše univerzita rozhodla vás zaměstnat, i když jste za 25 let nerealizoval jediný solidní výzkum. Jenom jste sepsal řadu knih, jež redukují vědecké myšlenky na sérii anekdot, každou zkrácenou tak, aby zabrala průměrnou dobu pobytu člověka na záchodě. Eric Gablehauser. Howard Wolowitz. Howard, moc mě těší. A vy jste? Já jsem opravdu skutečný vědec. A... Jaký jsem byl? On mě opravdu vyrazil. Když si ho nazval středoškolským fyzikářem, jehož poslední experiment spočíval v zažehnutí vlastních prdů. Ale přece jsem to začal slovy při vší úctě. Udělala jsem kuře. Doufám, že to není jedno z těch zvířátek, který u vás máte zakouzelný. Dobré ráno, pumprlíčku. Mrýtro. Ale to je vážně krása, co pak to je? Takhle si představují DNA živočišné formy na bázi křemíku. Kterou nám ale navrhnul stvořitel, že ano? Co mi chceš, mami? Víš, jak tvůj táta říkával, že po určitý době rybaření nezbyde rybáři, než fláknout do vody kus dynamitu. No a co? Tak já jsem dorybařila. Oblíkni se. Ale proč? Protože hezky napochoduješ na katedru, omluvíš se svýmu šéfovi a získáš svou práci. To ne. Stálo snad na začátku mý věty, pokud by se výsost uráčila? Omlouvat se nehodlám, neřekl jsem nic než pravdu. Teď mě dobře poslouchej a kladu ti to na srdce už od tvých 4 let. Klidně si buď chytřejší než všichni kolem, ale upozorňovat na to prostě nemůžeš. Proč ne? Lidem je to proti srsti. Víš, jak tě všechny děcka z okolí furt mydlili. Tak ať to lítá. Sprcha, svetr, sandály a sypeme tam. Na žádný mydlení by nedošlo, kdyby fungoval můj paprsek smrti. Je po problému. Vážně? Klobouk dolů. Náš pán nám nikdy nenaloží víc, než co bychom unesli. Požehná mě totiž ještě 2 dětma, tupejma jak poleno. Promiňte, doktore Gablehausere, neruším vás? Vlastně právě... Dobrý, jen si něco čmárá, pojď dál. Doktore Gablehausere. Doktore Cooperem. Tak šup, než bude tma.
tedy, jak sám víte, při našem seznámení před několika týdny jsme asi začali trochu nešťastně, když jsem vás nazval idiotem. Chci vám teď říct, že to byla chyba. Na to upozornit. Promiňte, ještě jsme se nepředstavili. Doktor Eric Gablehauser. Mary Cooperová, Sheldonova matka. Ne, to není možné. Pak jste ho musela mít někdy v pubertě. I vy, lichotníku. Jeho otec zemřel. Nedávno? Dost dávno. Prosím. Sheldone, nemáte co dělat. Už jdu. Tak jak to šlo? Právě mě vzal zpátky. Vážně? A díky čemu? Tím si nejsem jistý. Týká se to určité skutečnosti, kterou jsem nikdy nechápal. Já už asi tuším. Aby bylo jasno, cvičení po zkoušce je jen záminka, jak ti dát najevo, že jsem sexuálně k dispozici. Vážně? Jo, stačí říct. Myslel jsem, že o mě nemáš zájem. To bylo předtím, než jsem viděla, jak válíš s tím svým stojatým nástrojem. Tím myslíš moje čelo? Ne, myslím impertinentní dvojsmysl. Já tě tu svádím. Nepovídej. Jsem zkrátka vášnivá a impulzivní žena. Co ty na to? Víš, já... Ta servírka, co? Penny? Co je s ní? Když ses na ně podíval, rozšířily se ti zorničky. Buď to si na heroinu, nebo tě vzrušuje. Počkej, teda k snídani jsem měl makovku, což by se zřejmě projevilo při testu moči na opiáty, ale zorničky by mi to rozhodně nerozšířilo, takže Hergot, proč o tom vůbec mluvím? Prostě spolu chodíte. Ne, nechodíme. Mezi mnou a Penny nic není. Takže souhlasíš se sexuálním vztahem? Jo, souhlasím. Prima. To jo, prima. To jako už teď? Nejdřív dohrajem tuhle část. Ano, dobře. Menší hudební předehra. Myslím, že už můžu. Já taky. Už běžím. Píju. Ale to ne. Ale to ne. Cestu pro nejrychlejšího muže světa. Ale to ne. Pro tohle jsem chtěl svolat kostýmní poradu. Máme přece i jiný kostýmy. Převlečem se. Nebo budeme chodit těsně v řadě. Vypadali bychom jako člověk, co letí jako blesk. Ne, ne, ne. Na večírku budou dámy. Tenhle Flash létá solo. A co takhle? Za Fleše nepůjde ani jeden. Převlečeme se. Souhlas? Souhlas. Souhlas. Mám Froda. Sakra! Sheldone, ještě než půjdeme, chtěl bych si něco probrat. Mně je fuk, jestli to někomu dojde. Jdu za Dopplerův jev a basta. Ne, o to nejde. Můžu to i demonstrovat. Ahoj. Ahoj. Za co tady vlastně seš? Já? Malá nápověda. Za vláček? Přihořívá. Za retardovaný vláček? Pořád nechápu. Jsem Dopplerův jev. Hele, jestli je to jako nějaký druh postižení, tak je to pěkně necitlivý. Já ti rozumím. Máš nutkání mě fyzicky zastrašovat. Na intelektuální rovině se mnou soupeřit nemůžeš a tak si nucen uchylovat se k animozitě. Jakože jsem na zvířata?
Ale ovšem, že ne, tohle neřek, že ne, Leonarde. Ne, tomuhle se říká zoofilie. Zvířata jsme konec konců všichni, ovšem některá z nás vyšplhala na vyšší evoluční větev. Jestli tě rozuměl, seš v průšvihu. To jako já, že jsem se nevyvinul? Seš v průšvihu. Na trpaslíka se tu oháníš dost velkýma slovama, chlapečku. Stačí, Kerte, prosím tě. Ne, Penny, to je v pořádku. Tohle v klidu zvládnu. Já nejsem trpaslík. Já jsem hobbit. Jsem hobbit. Blokuje ti defektivní neurální transmise v hypokampu konverzi krátkodobé paměti na dlouhodobou. Tak a teď už jsem se dožral. Homo habilis objevy v palec v opozici řekl co? Co? K tomu nemám co dodat. Ne? A co kdybych ti já dodal pěst mezi oči? Připomínám, že ač moje morální podpora nezná mezí, při fyzické konfrontaci ti budu naprosto k ničemu. Na žádnou konfrontaci přece nedojde mezi námi. Pochybuju, že ví, jak se konfrontace píše. K-O-N... frontace. Kerte, postav ho hned na zem. On si začal. To je jedno, já to ukončuju, pusť ho. Dobře. Máš kliku, šotku. Je to hobit. Já tě jistím. No, no. Proboha, co to se mnou je? Vůbec nic, jsi dokonala. Ne, nejsem dokonala. Ale jsi. Ty si to vážně myslíš? Penny? Jo? Kolik si toho dneska vyzunkla? Jenom docela hodně. Super, komu jsem to ustřelila hlavu? Mně. Ty máš na sobě můj župan? Oh, promiň, dám ho vyčistit. Ani nemusíš, nech si ho. Kde je Kristy? Ve sprše. Mimochodem, odkud máš tu houbu na tyči? Dostal jsem se s ní i tam, kam s mojí ne. Ty jsi použil mou houbu? Přesněji řečeno, my jsme použili tvou houbu. Drhnul jsem jí, div neomdlela. To si nech taky. No tak to bychom měli ještě zavést řeč na tvoji sbírku plyšáků. Čau, kluci, dneska už máme dost tancování, tak jsme se s váma přišli vyspat. Dělej, rádi, skoč do tanku! Ty neměli bejt! V pekle není pravidel! Ošetřit, nutně potřebuju ošetřit! Vidíte? Bacha, odstřelovač, vem raketomet! Mám jenom jehlomet a už mi došla munice! A teď ti došel život. Proč to pouznul? Snad jsem něco... zaslech? Co? Asi nic. Soráč, jedeme. Mornapeněženky.com. Problém? Ten popis na jejich stránkách byl zavádějící. Stálo tam 8 kapes plus výjimatelná dokladovka, pod čím si logicky představíš místo na 9 karet. Ale to, že ta dokladovka zabírá jednu kapsu, už ti neřeknou. Prostě hrůza. A to sebou vážně musíš nosit průkazku čestného člena Ligy spravedlivých? Tu sebou nosím pořád už od svých 5 let. Ale proč? Stojí tu, průkazku noste stále u sebe. Ahoj, Lalito, ráčku trapalí. Ano, taky tě rád slyším moc. Co pak máš na sobě? No nic, to je fuk. Poslyš, kdyby se se mnou chtěla sejít. Patek mi vyhovuje. Ohledně času a místa se ozvu. A do té doby jsem nejkotě. Čau. Sheldne, co si dáš ty? Já si dám kolu light. Mohl by si objednat koktejl, potřebuju cvičit míchání. Dobře, no tak si dám nealko Cuba Libre. Takže to je rum a kola bez rumu. Správně. Tedy jen kola. Ano.
A prosil bych lajtku. Na ex, lchajm. Živote, lchajm, buď zdrav. Jo, život někdy nám láme vás hladí i tluče nás, tak živote, buď zdrav. To není možný, co to do něj vělo? No, možná, že ty jeho nealko Kuba Libre zase až tak moc nealko nebyly. To snad ne. Každej si ho experimentujem po svým. Má někdo otázky? Já. Co to mělo být? Další otázky? Doktor Sheldon Cooper jméno mé. To já jsem hlavním autorem této práce. Děkuji. A vy, pane, vy jste zcela přeskočil tu část, kdy jsem se procházel parkem a spatřil skupinku dětí na kolotoči, což mi vnuklo myšlenku na moment setrvačnosti plynného skupenství, například hélia, při teplotách blížících se absolutní nule. Nepřeskočil, tohle je jen anekdota a nevěda. Aha, když myslíte, a jablko, co spadlo Newtonovi na hlavu, to byla taky jenom anekdota? Ty nejsi Isaac Newton. Ne, nejsem, mě by byla gravitace zjevná i bez jablka. Cože? Přece nemůžeš být takhle namyšlený. Ještě to mě podceňujete, milý pane. Jestli se ti na mojí přednášce něco nezdálo, tak jsi si ji tady mohl přednést se mnou. Jak už jsem ti řekl, na rozdíl od tebe nestojím o uznání od druhořadých vědců. Bez urážky. Vážně, tak proč jsi přišel? Věděl jsem, že to zvoráš. Ale já jsem nic nezvoral. No ale prosím tě, tedy ten for s kulovitou slepicí byl super. Děkuju. Ale pak už to šlo jenom z kopce. Tak, už mám plný zuby tý tvý blahosklonosti. Možná jsem nevystudoval výšku v 11 jako ty. Možná jsem doktorát získal až ve 24 a ne v 16. Ale ty nejsi jediný člověk, co je chytřejší než všichni v téhle místnosti. Bez urážky. A já nejsem jediný člověk, který ho sužuje pocit nejistoty a jehož ego soustavně prahne po uznání ostatních. Takže přiznáváš, že jsi egoista. No a co? Jmenuji se doktor Leonard Hostetter a mým rodičům nebylo nikdy nic dobrý, takže prahnu po uznání od lidí, jako jste vy. Ale on je horší! Řekl jsi o to sám. Přestaň! Telepaticky se hlava do vzduchu vyhodit nedá. Stačí mi malý aneurysma. Nech toho! Praštil jsi mě? Viděli jste, praštil mě? Chceš, aby mi vybuchla hlava? Takže to zabíralo. Ne, nezabíralo to, ty jsi prostě jenom trhlej. To se teprve uvidí. Vy v první řadě pozor, jste v zóně dostřiku. Nech toho! Přesem! Ne! Tohle se na těch vašich konferencích stává běžně? Hm? Běžněji, než bys myslela. Zdej se! Mítro. Zosi? Já jsem Sheldonův bratranec, Leo. Ale to ne. Sheldone, klídek. Ona žádný příznaky nemá. Určitě nakažlivá není. No ale prosím tě. Kdyby byla chřipka nakažlivá, až když se projeví příznaky, vymřela by před tisíci lety. Hned po vynálezu pozorku by homo habilis nějak zjistil, že toho snudlí únosu je lepší vzít rychle kyjem. Penny, omluv, prosím, Sheldona. Trpí totiž bacilofobii. Nic se neděje, já to chápu. Dík za ohleduplnost, ale už běž, prosím tě. Být tebou šel bych, než tě tu postříká dezinfekcí. Fajn, dík, že jste mi vybírali poštu. Za málo, vítej doma. No co? Leonarde. Leonarde, spadla by deka, když se předkloní, by boli dědutiny. Leonarde. Leonarde, kde jsi? Jsem v práci. V 17:30 ráno? Ano. A v neděli? Ano.
Proč? Zavolali mě. Ale telefon tu nezvodil. SMS-kou. Víš, jak jsem předpověděl, jsem barot. Od druhé hodiny radí se moje horečka exponenciálně zvýšila a píra bych vykašlaných hledů je alarmující. Nepovídej. Vážně, a nejen to. Hledy už nejsou čiré, ale bledě zelené. No jo. Tak to odpočívej a pij hodně tekutin. Co jiného bych asi pil? Plyny, pevné látky, jodizovanou plazbu? Pij si, co chceš. Chci polívku. Tak si ji uvař. Žádnou tu nemáme. Jsem v práci, Sheldne. Ty tam máš psa? Ano. V laborce? Ano. Zrovna tady učej psy obsluhovat odstředivku, kdyby tu snad byly potřeba psy. Na obsluhu odstředivky. Pro slepý vědce, musím končit. Je tady šíblej bezdomovec. Tenhle je jenom šíblej. Sheldne, co tady děláš? Jsem barot. Děkuji ti mnohokrát. Jak bys to mohl chytit ode mě? Mně nic není. Jsi předašeč. Všichni tyhle lidi to mají spočítaný. Spočítaný! Koťátko, robátko. Klubičku si spí. Rozstírej. Klubíčku si spí. Myslíš, že se Penny vrátí a bude o nás pečovat? Myslím, že sem se Penny už nikdy nevrátí. Páni, ty máš Stevens novou cenu? Ano. A mimochodem jsem nejmladší, kdo ji kdy získal. Vážně? V kolika? Ve 14,5. Tak to si nejmladší byl. Jako by se zdíval do nesnesitelného zrcátka, co? A co jako? Sheldon se s faktem, že je 15-letý kluk chytřejší a uznávanější než on, nikdy nevyrovná. Co kdyby se klukovi něco stalo, aby Sheldonovi nekonkuroval? Tím by se problém vyřešil. Tak moment, uvažujete o zavraždění Dennise Kima? Já nejsem proti. Tak daleko jít nemusíme, jsou i jiný prostředky. Do Severní Koreje už nemůže. Ví, jak zdrhnout. Neuvěřitelný. Já stavím díly pro mezinárodní vesmírnou stanici a dostanu pokutu za odpálení rakety v parku. Tu pokutu si dostal spíš za to, že si ty policistce řekl, radši mě prošacujte, možná, že mám v kalhotách ještě jednu raketu. Vidíte ho? To je Dennis Kim. Skoro už ho ani nepoznávám. Mě z toho trochu hrže svědomí. Jo, zničili jsme mu celý život. K čertu s ním, byl to slaboch. Ahoj, pomoc prosím, psala jsem e-mail a zasekla se mi klávesa a teď to řve jen. Co jsi do toho vylila? Vůbec nic. Jen kolu. A jogurt. Možná lak na nechty? Já se na to mrknu. Ahoj, Leslie. Čau, kluci. Víš, Leslie, chtěl bych se tě na něco zeptat, i když je mi to tak trochu blbý, když jsme spolu, víš co? Na to vlítli. Leonarde, přece se nebudeš ostýchat jen kvůli tomu, že jsme viděli naše nahá těla svíjející se ve sladkém koitálním opojení. Nebudu? Mně se totiž tak nějak zdá, že bych měl. Ujišťuju tě, že na aspekty našeho sexuálního vztahu týkající se tvých preferencí, výstředností i výkonnosti platí dohoda o mlčenlivosti, kterou jsme uzavřeli před aktem. To mi spadl kámen ze srdce, ale rád bych přišel k té mé otázce, ano? Prosím? Jdeme na fyzikální olympiádu a potřebujem čtvrtýho do týmu. Ne, díky, mám teď dost práce s výzkumem supersymetrie dileptonů. Čert vem dileptony, my tě potřebujem. Sorry. Snaha byla. Musíme se Sheldonovi postavit máno i máno e máno. Vy budete soupeřit s Sheldonem Cooperem? Ano.
S tím arrogantním, sexistickým, tupým Texasanem, co mi řekl, že mám nechat výzkumu vysokoenergetických částic a že mám radši rodit a prát plíny? Jsme čtyři. Vítěze přestává PMS! Soutěž. Co tu děláš? Aby se jednou provždy ukázalo, kdo je tady nejchytřejší. Tak, připraveni? Jdem na to. Všude. Takže Marsha, Jane a Cindy byly tři dcery ve které televizní rodině? Bradyovi. Tak dál. Sammy Hagar nahradil Davida Lirose jako zpěváka v jaké skupině? Bradyovi? Van Halen. Který absolvent Richmondské střední si vzal Madonu? Ježiši Maria, Sean Penn! Kam ty na tyhle věci chodíš? Na to přece stačí občas chodit mezi lidi. Tak jinak. Který herec drží podle People nejvíc titulů nejpřitažlivější muž světa? William Shatner. Ne. To nebyl Shatner. Pak jen Patrick Stewart. Ne. Znáším protest. Kdo zpívá Oops, I did it again? Tak dál. Ptáček Tweety jakoby zmeučil co? Romulana. Ano, jako by zmeučil Romulana. Jen 800 dolarů? Jo, to jsem nabídl já. Přihodil z 800 dolarů. Mě vám to v tu chvíli nedalo. Řekl jsem si, že se prodá za tisíce, tak jsem chtěl být prostě u toho. Aukce končí za 30 vteřin. Ty máš 800 dolarů? Ne, ke koupi miniatury stroje času. Klid, lidi čekají do poslední chvíle a potom to rychle přebijou. Říká se tomu odstřel. 15 vteřin. No, tak střílejte... 10, 9, 8. Kde máš ty střelce? 5. Pál. 4. Pál. 3. Pál. 2. Pál. 1. Pál. No, blahopřeju ti. Jsi hrdým majitelem miniatury stroje času. Má to někdo kliku? Proč si už nikdo nepřihodil? Vždyť je to klasická filmová sci-fi memorabilie. Jistě, že jo. Ale dovolit si ji nemůžu. A co se složit? Dáme 200 a budeme se střídat, kdo ho bude mít doma. Čas od času mít stroj času. Beru, šel dne? Že se ptáš. Ale pořád nechápu, proč nikdo nepřihodil. Už vím, proč nikdo nepřihodil. Tak dobře, nastavuju datum na 10. ledna 2328. A vzhůru do budoucnosti... To bylo bezva. Teď já. Takže za prvý, na vedlejší střechu, to je dobře, přes metr uklouzla jsem a odřela se. Jsi v pořádku? Za druhý, dveře na schody v sousedním domě byly zamčený, takže jsem šla po požárním schodišti, to končí ve třetím patře a tak jsem vlezla oknem do bytu moc milý arménský rodiny, kde mě hned pozvali na oběd. To nezní špatně. Měli 8 chodů jehněčího a pak mi chtěli dohodit syna. Ne. Sněz ten sýr bez prdu a můžeš se vyspat s mou sestrou. Opravdu? A sakra. Sheldne, mohl bys na slovíčko? O samotě. Proč se mnou chtějí všichni mluvit o samotě? Většinou se mnou nikdo sám být nechce.
Chybovat je lidské, jedeme dál. Takže, neptám se, proč mi děláš pasáka za kus sýra. Ale odkdy tě prosím vůbec zajímá, s kým já spím? No, popravdě jsem o tom nikdy nepřemýšlel, ale byl jsem upozorněn, že v sobě máš DNA s velkým potenciálem. O čem to tu mluvíš? Vysvětlím. Víš, já jsem totiž vyšší genetická mutace, jsem jakési zdokonalení daného průměrného základu. Tím daným průměrným základem myslíš co? Přece tebe. Ale v tobě se skrývá mé potenciální další já. Možná i trochu vyšší, chytřejší a rozhodně méně pihovaté. Takový Sheldon verze 2.0, řekl bych. Sheldon 2.0? Pochopila jsi to. Takže nechci tvrdit, že jen já mám rozhodnout o tom, s kým se spáříš. Pokud tě nebude samec přitahovat, sníží se tím pravděpodobnost početí. Ty jsi snad ze mě děláš legraci. Vůbec ne. Častý koitus výrazně zvyšuje šanci na oplodnění. Tak hele, Shelly, posaď se. Celý svůj život se musím vyrovnávat s faktem, že můj brácha je, jak říká máma, jeden z těch bohem políbených lidiček. Vždycky jsem se měl spíš za kukačku. Za nadřazeného tvora, jehož vajíčko je vloženo do hnízda obyčejných ptáčků. Pochopitelně, že kukačka sní potravu, takže obyčejní sourozenci pojdou hlady. Naštěstí pro tebe jsme až tam nedošli. Stačí, že tě to napadlo. Poslouchej mě. Jestli se chceš chovat jako brácha, co má o mě starost, tak to beru. Všema deseti. Ale jestli se mi pokusíš diktovat, s kým mám spát, tak si my dva dáme malý opáčko z dětství. Pamatuješ? Mám alternativní návrh. Poslouchám. Daruješ vajíčka. Ty se umístí do kryogenického zařízení, já pro ně časem najdu vhodného dárce spermatu a nechám je oplodnit. Zárodky se vloží do tebe a všichni budeme spokojeni. Oprava. My si může chodit, s kým se jí zachce. Tohle nebyl náš tajný kód. Mělo to být takhle. To na tom tak záleží? Celou pointou tajného kódu je vyslat nonverbální signál k ověření identity svých spolukonspirátorů. To je Ráč a Howard? Možná, jen neověřeně. Pust nás dovnitř! Máte štěstí, že tu nehlídám jaderný reaktor. Ty prevíte. Pojď, pojď. Tomáš! Maler. Maler! Co se děje? V té mysli tyčince jsou arašidy! Proboha, tak proč jí jedl? Co já vím, ležela tady! A kdyby tam ležela pistole, tak by ses jako zastřelil? Dost! Nezvi na mě, musím fofrem na pohotovost! Teď? Ne, až budu mít opuchlý jazyk jako vepřovej bůček! No jo, jenom si skočím pro klíče. Bože můj, bože můj, bože můj, bo... Prádlo už není v prádelním koši. Dobrá, Sheldne, tak jak to mělo bejt? No tak prádlo už není v pračce. Ozvu se v sušičce. Můžeme jet. Dobře, něco za něco, ty ho tam ještě chvíli zdržíš a já na oslavu pozvu povolný kamarádky. Hele, nehraj si se mnou, jo? Byla by tu sexy baculka, jedna, co to dělá tátovi na truc a alkoholička, co se nechá nosit za krkem, když do ní vrazíš dvě tekily. Staň se, vůle tvá! Co já pro tebe neudělám? Tenhle právě skladem nemáme. Ale můžu ho pro vás objednat, ano? Ten. Promiňte, pane. Vy tu nepracujete.
A evidentně nejsem jediný. Sheldne, už musíme jít. Proč? Protože přijdeme pozdě na Leonardovu oslavu a protože na tebe zavolal ochranku. Hodně štěstí. Mimochodem, i dítě se vám dostane do sítě. Pohni kostrou. 1, 2, 3, 4 není bezpečné heslo. I see your true colors and that's why I love you. Kde jste? Všichni odešli před hodinou. Překvapko. Jsem rád, že ses rozhodl učit mandarínsky. Proč? Protože budeš moct místo mě prudit miliardu jiných lidí. Ahoj. Medulu itza. Nazval si ho syfilitickým oslem. Promiň, Leonarde, jsem jen tak dobrý, jako je můj učitel. Proč se učíš čínsky? Myslím, že v Sečuánském paláci vydávají kuře na pomerančích za kuře na mandarinkách, tak si to s nima vyříkám. Být tebou zajímám se o to, co vydávají za kuře. Můžu mluvit o Schrödingerově kočce. Schrödinger, to je ten z bytu 2A? Ne, to je pan Grossinger. A ten nemá kočku, ale mexického naháče. Otravné zvíře. Sheldne! Odvedla jsi mě od tématu. K věci. Roku 1935 Erwin Schrödinger, pokoušeje se vysvětlit kodaňskou interpretaci kvantové fyziky, navrhnul experiment, při kterém se do jedné schránky umístí kočka spolu s ampulkou jedu, která pak v náhodný moment praskne. A jelikož nikdo netuší, kdy nebo jestli vůbec byl jed vypuštěn, dokud se schránka neotevře, tak ta kočka je teoreticky zároveň živá i mrtvá. Nějak mi uniká poenta. Ovšemže, ještě jsem k ní nedošel. Leda bys byla jasnovidec a to je holý nesmysl. Žádné, v čem je poenta? Tak jako Schrödingerova kočka je i tvůj potenciální vztah s Leonardem v tomto bodě zároveň dobrý i špatný nápad. A teprve, až otevřeš schránku, zjistíš, jak to skutečně je. Už to chápu. Ty mi radíš, abych si s Leonardem vyšla. Ne. Takže znova. Roku 1935 Erwin Schrödinger. Ahoj. Pojď dál. Děkuju. Moc ti to sluší. Děkuju. Tobě taky. Zamluvil jsem stůl na 8. Tak jo, dobře, ale poslyš, nepromluvíme si napřed? Tak jo. Ale než něco řekneš, slyšela jsi o Schrödingerově kočce? O Schrödingerově kočce jsem toho už slyšela až moc. Fajn. Kočka žije, jde se na jídlo. Bitý zajnár, bitý. Syn kanča pičího. Kajčo. Či buršel jo, ting čao, te čao. Šílenec, volej policii. Bubuj, daj ke tu šuchuán, bitý zajnár. Mandio, co vo, čvon, šon. Hando, mandio. A já...